Nazdar, takže já jsem ten, který to celý natáčel, prostě jako kameraman jsem tady fungoval. Můžu říct, že s těma hovadama to občas nebylo vůbec jednoduchý, ale užili jsme si spoustu srandy a doufám, že tu srandu si užijete vy, každopádně se přijďte podívat a myslím si, že není co ztratit, takže těšíme se na vás. Z mé hlavy to všechno tak trošku vzniklo, mám na svým triku námětky režii a byl bych rád, kdyby z toho, co uvidíte, jste jakýmkoliv způsobem neodvozovali moje duševní zdraví nebo nezdraví a doufám, že se všichni přijdete podívat a že nepřijdeme o moc kamarád. Takže vy blázni, kteří jste klikli na tohleto video a chcete vidět mě a tady kámoše, jak vyvádíme nějaký metalový šílenosti, přijďte se nás podívat do kina. Nazdar děti, tak já tady hraju sexy metalový role a jestli mě chcete vidět naživo, tak se na nás přijďte podívat do kina. Nakonec se nám sešla taková dobrá banda uchyláků, naštěstí teda jsem chvíli takový normální role aspoň, tak já věřím tomu, že si to užijete, tak jako jsme si užili tu velkou prdel, když jsme to natáčeli a doufám, že přijdete do toho kina, no. Tak na viděnou. Těšíme se na vás v Praze. V kině Pon Repo. 5. října. 5.10. Což je neděle, vole. Od 8 hodin. Hehehehe